žádný chlap nikde jako nechce, aby mu tekly z očí slzy a to, takže z toho jsem měl velký strach. Každopádně jsem braný jako vyléčený momentálně. Byly tam okamžiky, kdy jsem se prostě musel stydět. Já v tom žádný velký poplach hledat nebudu. A já jsem slyšel, že jste z Pardubic. Je to pravda nebo ne? My je tady totiž to nemáme vůbec rádi. Asi v té hře je dost lehko vážnosti. Ačko, Cčko, je tam trošku rozděl, ale... Ale ta zodpovědnost tam je, no, velká. Kolisku! Jak zjeru! Finále a vedem asi o 1,5 kuželky. A to nezvládl už ve 40, bohužel. Tyhle. Hodně čepic padlo. Chtěl bych fanouškům takhle poděkovat.